Vepřová panenka, to bude obsah dnešního dílu, protože dneska budeme opět grilovat a opět si uděláme něco dobrýho. Bude to, jak jsem avizoval, vepřová panenka. My si k tomu dáme uzený brambory a omáčku z modrýho sýra, to se těším neskutečným způsobem. Jdem na to, vítejte u dalšího dílu Vaření s Honzou Krobem. Ze všeho nejdřív si připravíme kořenící směs. Mám tady pepř, jo, pak si klasicky použijeme grilovací koření, pytlíku, ne, dělám si legraci. Udáme si citronový pepř, kde základem samozřejmě v citronovém pepři jsou dvě věci, to už asi slyšíme. Já tam dám trošku citronu určitě, samozřejmě i trošku pepře. Máme hotovo, dáme tam rozmarín a tymián, my ho máme tady. Můžeme klidně použít, když máme citronový pepř, tak vůbec se nebát použít citronový tymián. Pár větviček rozmarínu, ještě nikdy nikoho nezabilo. Dovnitř, tohle taky. Pozor na větvičky, ať se vám nezapíchnou do krku. No a teďkon jenom z toho pepře a ze všech ostatních komponentů uděláme takovou hladkou pastu, do které si namarinujeme naší vepřovou panenku. Ono není potřeba, ta panenka je opravdu takový jako delikátní maso, že není potřeba jí nakládat dopředu. My si to jenom obalíme a rovnou půjde na grill, jo? Mám připravenou směs na vepřovou panenku. Tu mám tady, já si jenom trošku očistím, sundám si z ní takhle ten palec, ten nebudeme potřebovat. Můžeme klidně seříznout tuhletu horní blanku, když tam máte, jo, jenom takhle pěkně opatrně, snažte se ji odříznout co nejmíň, masa. Takhle připravenou vepřovou panenku, já jenom lehce osolím. Super, z obou stran. Takhle oválíme, super. Vím, že jsem vám říkal, že ji budeme kořenit. To budem, ale ne teď, ještě ne, až za chvilku. Teď jenom takhle lehce osolená, přijde zatáhnout na grill na obě dvě strany. Mezi tím, co se nám panenka bude zatahovat, my si připravíme dressing, který budeme mít k tomu. Je to klasický nivový dip ze zachysaný smetany. Já osobně mám radši dipy ze zakysaný smetany z toho důvodu, že je to samozřejmě o něco lehčí než je majonéza, jo. Na druhou stranu majonéza samozřejmě v dnešní době, když koupíte takovou tu klasickou značku, co znáte, vydrží i relativně v teple, jo, což u majonézy není úplně standard, takže se dá jenom typovat, co v ní asi je navíc. Nasekám si najemno cibulku. Tak. Zkuste najemno, opravdu cibule dovnitř. Tak, paráda. Super. Určitě nesmíme zapomenout dovnitř přidat česnek. Jeden stroužek bude stačit. Super, výborný. Dáme trošku citronové šťávy, jen tak lehoulince, protože samozřejmě zakysaná smetana, to už je slyšet z toho názvu, je lehce kyselá. Pepř nesmí chybět, pepř nesmí chybět skoro nikde. Sůl. Tak, já si tady takhle předám ke mně. No a co nesmí chybět, je určitě plísňový sýr. Sýr s modrou plísní. My tady máme na výběr, připravil jsem si buď to zlatou nivu nebo nivu premium. Myslím si, že si zasloužíme, když takhle už natáčím v takovém horku, použít nivu premium. Tak. A pěkně nastrouháte všechno nivu dovnitř. Máme to skvěle promíchaný. Opravdu je teplo, tím pádem ta niva, pokud máte kvalitní, je hodně měkká. Trošičku hůř se s ní pracuje nad tím struhátkem, ale vůbec to nevadí. Dáme kapku olivového oleje. Jako na tu výslednou chuť to nemá vůbec význam, protože ona je prakticky konzistencí už teď jak řeknu mazací sýr. Já teď promíchám. Nechám v chladu odpočinout, zamíchám do toho trošku toho olivového oleje. To je senza. Teď se dobře dívejte. Máme hotovou vepřovou panenku. To znamená, že naši připravenou kořenící směs si takhle pěkně rozsypeme po prkínku.
Jo, takhle, ať máme vždycky na dílku té panenky, aspoň jak to máte. Tak, a teď se dobře dívejte, protože to je dost důležitý. Panenka je krásná, hotová. Nebo hotová ona není, ona je jenom zatažena. A nádherně tak ji obalíme ve směsi koření. Opravdu se nebojte, pořádně jí tak říkají lidově naložit. Já si dám kleště na stranu. Tak paráda, no to je super. Když máme hotovo, vezmeme si v našem případě tyrolský špek, který je opravdu moc dobrý a k panence se nádherně bude hodit. A krásně přes ní ho také naskládáme. Samozřejmě, určitě si teď říkáte, šlo by to udělat i rovnou, určitě ano. Jenže by byl ten špek opravdu připálený, to my nechceme, my ho chceme krásně čerstvej. My ho chceme takovej, aby až tu panenku budeme krájet, byl nádherně vláčný a šťavnatý. My totiž už nebudeme jí dávat na přímý grilování, jenom ji necháme zatáhnout na straně, pěkně při teplotě, aby se nám udělala uvnitř, aby byla uvnitř krásně růžová, což u panenky si samozřejmě můžeme dovolit. Tak, ještě tady máme mezírku, takže tady dáme poslední plátek. Tak, super. Tohle je nádhera, to se mi líbí moc. Otevřu, a jak jsem říkal, už na nepřímý grilování nechám pěkně položen. Tak a zatáhneme ten špíček na ní. Já nevím, 7 minut by podle mě mohlo bohatě stačit. Čuchám, že panenka je hotová. A je tomu taky nádherná, mrkněte se na to. To je balada. Takhle jsem si to nějak představoval. Na tomhle receptu je senzační to, že vlastně ty bylinky, kterými jsme si maso ochutili, tak nejsou spálený, jsou nádherně čerstvý. Jo, úplně tak, když si tady sahnete, ta citronová kůra, hraje to daleko víc, než kdybyste jenom vzali byliny, obalili to a v tom to ogrilovali, protože je spálíte a ta chuť vlastně nebude vůbec zdaleka taková. Já si sednám bramburky, asi takhle pár, nechám si je ogrilovat, mezi tím nám panenka odpočine. Ale ještě předtím, já si jenom odklopím vlastně takhle grill a hodím si tam štěpky. Normálně bukový štěpky, takhle to vypadá, který jsem si předtím namočil do trošku vody. Tak, jenom to nechám, aby nám krásně zadoutnali a tím, že zadoutnají, tak nám suprově zaudí brambory, které jsou nad nima. Takže brambory nechám tady. Žužo, zaudíme 10 minut, 7 minut maximum. Mezi tím nám odpočine panenka, která je teď úplně plná té šťávy. Ona se nám nádherně rozleje zpátky. No a jdeme si to nadat, už to cítím, jak to voní. Máme to hotový, brambory jsou zauzený, oni jsou opravdu v cuku letu. Když se mrknete, teď vidíte ten kouř nádherný. A to necítíte vůni těch bukových štěpek. Štěpky koupíte určitě všude, kde prodávají grily. Rozhodně dávejte jenom pouze ty štěpky, které do toho grilu opravdu patří. Sám za sebe používám bukový nejčastěji a i nejraději, ale zároveň můžete použít třeba sudy po sherry. Dají se koupit sudy od Jacka, všechno možný. Takhle bych to nechal a klidně, vůbec bych se nebál, tu panenku servírovat v celku. To znamená, že takhle jak je, tak bychom jenom přendali přes ty naše brambory. Takhle bych to dal na talíř. Klidně ještě salsu nebo dip. Nadáme ho do mističky. Dáme si větvičku, bylinky nahoru. Takhle bych se vůbec nebál to naservírovat na stůl, nechat někomu, ať do toho první zakrojí, taková ta slast, prokrojí tu panenku. Díky moc, že jste se dívali. Dneska recept na uzený brambory, nívovej dip a panenku, kterou jsme si udali v tyrolský špeku, společně s citronovým pepřem a bylinkama. Díky moc a budu se těšit zase příště, buď to tady ve Fine Food Academy, a nebo třeba na obrazovkách Jihočeské televize. Mějte se hezky, ahoj, čau.